Dobré páteční dopoledne, vítejte u premiérového webináře Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Radon jako skrytá vada ve stavbách. To je dnešní téma, o kterém se budeme bavit s mými hosty. Tímto bych ráda přivítala paní Marcelu Berčíkovou, vedoucí oddělení radonového programu. Dobrý den. Dobrý den. Vítám také Ivanu Fujtíkovou ze Státního ústavu radiační ochrany. Dobrý den. Dobrý den. A máme tu i pánské zastoupení, pochopitelně. Je tu s námi pan Martin Jiránek ze stavební fakulty ČVUT. Dobrý den i vám. Dobrý den. Ráda bych vás upozornila na to, že i dnes budete mít možnost ptát se na cokoliv, co vás zajímá, nejlépe tedy k dnešnímu tématu, takže své otázky můžete pokládat v našem online chatu, který najdete v pravém horním rohu vaší obrazovky. V závěru webináře se pak k otázkám dostaneme a na všechno budeme odpovídat. Jak už jsem řekla, dnešní téma nese název Radon jako skrytá vada ve stavbách. Je to váš první webinář, proč jste se vůbec rozhodli využít této formy sdělení veřejnosti? Ano, je to náš první webinář a je pořádán na základě toho, že Státní úřad pro jadernou bezpečnost obdržel informace o soudních rozhodnutích, ze kterých vyplývá, že radon může být uznán jako skrytá vada. A na základě těchto skutečností jsme připravili ve spolupráci s Ministerstvem pro místní rozvoj a také v rámci radonového programu dnešní webinář, ve kterém bychom chtěli informovat realitní trh o této skutečnosti, že radon může být shledán jako skrytá vada a jsme zaměřeni hlavně na realitní trh, což můžou být kupující, prodávající, realitní makléři a zároveň právní služby, což znamená právníci. Ne každý to může znát, já se osobně přiznám, že netušila jsem do dneška, co to ten radon vůbec je. Co to tedy je? Jak, co si pod tím představit? Aha. Radon je plyn, je to radioaktivní plyn, který vzniká v podloží geologickém, uvolňuje se z hornin do zemního vzduchu a potom stoupá vzhůru k zemskému povrchu. Pokud stoupá v místě, kde je postavena nějaká stavba, vstupuje do té stavby trhlinami, štěrbinami, třeba velice malými do toho objektu a tam se potom kumuluje. Mm-hmm. Uvnitř v místnostech potom se přeměňuje na další radioaktivní prvky, které jsou pevné a spolu s částičkami prachu je vdechován a usazuje se v dýchacích cestách a ozařuje místní tkáně. Jaká jsou tedy konkrétně rizika? Jaký to může být dopad na jedince? Uhum. Studie prokázaly celkem jasně, že se při dlouhodobém pobytu ve místnostech s vysokou koncentrací radonu se pro obyvatele zvyšuje pravděpodobnost vzniku rakoviny plic. Ta pravděpodobnost samozřejmě závisí na tom, jak dlouho člověk v daném prostředí žije a jak vysoká ta koncentrace je. K tomu bych ráda sdělila ještě informaci, že i Světová zdravotnická organizace uznala radon za karcinogen, dokonce ji označila za druhou nejčastější příčinu rakovinu plic a to hned po kouření. Rozhodnu se tedy pro koupi nemovitosti. Má v ten moment prodávající povinnost mě informovat o hodnotách radonu v objektu, který teda pořizuji? Bohužel zákonná povinnost v takovémto případě neexistuje, ale protože víme, že radon může být skrytou vadou, měl by se kupující zajímat o to, v jakém prostředí žije. Současný dnešní webinář je proto za tímto účelem natáčen, aby jsme realitní trh informovali prodávajícího a kupujícího, aby jeden druhého obeznámil a vešli ve spolupráci si sdělit hodnoty radonu v objektu a předešli tak možným soudním žalobám. A jak takovým žalobám můžeme předejít, pakliže se bavíme o koupi nemovité věci a skryté vadě, protože představte si, že skrytou vadu ve stavbě můžete vlastně požadovat 5 let od nabytí nemovitosti. Vy jako kupující zjistíte radon 3 roky poté, co jste si dům koupila. I v této situaci můžete požadovat od prodávajícího nějakou náhradu a to buď snížení kupní ceny, anebo pokud budete vnímat to riziko jako veliké pro vaši rodinu, můžete odstoupit od smlouvy.
A jak tomu předejít, těmto soudním sporům, je to informovat vlastně mezi sebou prodávající kupujícího, ale zase síla důkazu spočívá, jakým způsobem. To, že si to řeknete ústně, může být v daný okamžik dostačující, ale pakliže se bavíme o 2-3 letech, ústní podání vlastně není síla důkazu, bylo by to tvrzení jeden proti druhému a proto doporučujeme, abyste hodnoty radonu uvedli prokazatelně do kupní smlouvy. Tím se vyvarujete riziku dalších problémů. Kupující má právo vědět, jaké riziko přijímá, v jakém domě bude žít a to je velmi důležité. Dobře, takže je potřeba znát hodnoty, jak těm hodnotám ale přijdu? To není tak jednoduché. Jediná možnost, jak se dozvědět ty hodnoty, je měřením. Mm-hmm. Radon je totiž bez barví, bez chuti, bez zápachu a proto jsou vytvořeny dva takové systémy, mm-hmm. jak můžete se dostat k ocenění množství radonu v interiéru, kde bydlíte. Ten jeden systém je dlouhodobý, prováděn v rámci radonového programu České republiky zdarma pro všechny občany České republiky a je připraven tak, aby byl co nejjednodušší pro ty zájemce o měření. To znamená, zájemce se registruje přes webové stránky, detektory dostane poštou a sám je umístí u sebe doma po ukončení doby expozice, která je minimálně 2 měsíce, ideálně rok, je pošle zpátky na vyhodnocení a po patřičné době dostane zpátky protokol s hodnotami. Ne vždy je ale dost času na získání té dlouhodobé hodnoty. Někdy je potřeba přijmout měření kratší. Tady je potřeba říct, že to kratší měření musí být také mít určitou délku a to minimálně 1 týden. Toto kratší měření provádějí profesionální firmy, které jsou pro tento účel licencovány Státním úřadem pro jadernou bezpečnost. To znamená, že je sledováno ověření jejich přístrojů, projdou kurzy a jsou zkoušeni, zda opravdu dané problematice rozumí. Tyto firmy pak přijedou a umístí zase jiný typ detektorů do místnosti bytu a opět po týdnu přijedou, vyhodnotí ty výsledky a výsledek je opět ve formě nějakého protokolu, který obsahuje hodnoty koncentrace radonu v tom prostoru. A s tím se pak dá dál pracovat. A tyto výsledky můžete porovnat s referenční úrovní, která je stanovena atomovým zákonem a jejíž hodnota je 300 becquerelů na metr kubický. A tato hodnota znamená, že je společensky a ekonomicky přijatelná v tuto dobu. Pak máme další hodnotu, která je 3000 becquerelů na kubický metr a tato hodnota už je nepřijatelná. V případě překročení této hodnoty je vždy majitel nemovitosti povinen provést opatření, která povedou k jejímu snížení. O jakých opatřeních tady konkrétně mluvíme? Tak těch opatření je celá řada a závisí na tom, jestli ten radon proniká do domů ze stavebního materiálu, což může být hlavně u těch starších domů postavených před 80. rokem, a nebo může také pronikat z podloží, což je častější případ, protože vzhledem ke geologické stavbě České republiky, tak tady máme velmi vysoké koncentrace radonu v půdním vzduchu. Vrátím se k těm stavebním materiálům. Máme tady 3 takové závadné typy stavebních materiálů. Kdybyste kupovali dům v Jáchymově, pak ten dům může být kontaminován odvaly a odpady z hornické činnosti. Potom tím druhým závadným stavebním materiálem jsou škvárobetonové panely a bloky, které se zase vyráběly až do těch 80. let v Prefě Hýskov. Tyhle ty škvárobetonové panely se používaly k výrobě rodinných domků Start anebo k některým bytovým domům, které stály na sídlištích třeba v Radotíně nebo ve Kbelích anebo na Petřinách.
A konečně je to ten třetí materiál, který je asi nejméně závažný, a to je porobeton, který se vyráběl do roku 84 v Poříčí u Trutnova. Byly to takové ty šedomodré plynosilikátové tvárnice. Pakliže se zjistí, že ten radon pochází ze stavebního materiálu, potom nejúčinnějším opatřením je zvýšit intenzitu větrání v tom domě, což můžeme dosáhnout dvěma způsoby. Jednak tím, že si třeba to, když jsme předtím vyměnili okna, teď máme nová těsná plastová okna s minimální infiltrací, tak tam můžeme dodatečně do nich instalovat větrací štěrbiny. A nebo si můžeme pořídit centrální nucenou ventilaci třeba s rekuperací tepla. Ty systémy se liší samozřejmě jednak pořizovacími náklady a potom také provozními náklady. Když budu větrat přirozeně, tak samozřejmě budu mít větší tepelné ztráty, které budu muset nějakým způsobem potom v průběhu toho roku a hlavně teda v průběhu zimního období vyrovnávat zvýšeným výkonem otopné soustavy. Pakliže ten radon pochází z podloží, což je ten častější případ, tak pak nejúčinnějším opatřením je eliminace podtlaku, který si každý dům v tom spodním podlaží vytváří, jednak v důsledku teplotního rozdílu a také v důsledku účinku větru. A tenhle ten podtlak se eliminuje tak, že se vlastně v podloží pod tím domem vytvoří podtlak větší. A vytváříme to tak, že pod ten dům se buď to zavrtá z vnějšku nebo z toho interiéru nějaká odsávací trubka, která se napojí na ventilátor a odsává se ten půdní vzduch. Toto opatření je velmi účinné a dokáže snížit koncentrace radonu v řádu několika tisíců becquerel na kubík. Hovoříme o účinnosti vyšší než třeba 95%. Kdybyste se rozhodli, a dělá to řada stavebníků, že si řekne, a já si tam chci udělat novou podlahu, tak tady bych chtěl varovat, že sama o sobě nová podlaha s novou protiradnou izolací není opatření nějak účinné, tam ta účinnost je jenom kolem 50%, protože zpravidla nejsme schopni dostat tu izolaci pod stávající stěny. My ji napojíme na ty stávající stěny, které kolikrát bývají vlhký, nesoudržný, drolí se tam omítka a tak dále a nejsme schopni zajistit trvalé, plynotěsné napojení nové izolace na stávající stěnu. A tou trhlinou tam potom neustále proudí radon dovnitř do toho domu. Takže je-li důvod k výměně podlah, což samozřejmě může být, můžou to být důvody technické, mám tam nějakou sknělou prkenou podlahu třeba, nebo nějakou zvýšenou vlhkost, rozpadlý betony, tak prostě ano, tu podlahu mohou udělat, ale vždycky s odvětráním podloží. No, podrobnější informace, ať už pro profesionály, to znamená pro architekty nebo pro projektanty, naleznete v těle těch dvou normách, které tady vidíte na slajdu ČSN 730601 anebo ČSN 730602. Chtěl bych odbornou veřejnost upozornit, že od letošního října platí nové revidované znění a ty úpravy, které tam byly provedeny, jsou docela podstatné. A konečně všechny, včetně laické veřejnosti, najdou informace na webových stránkách radonového programu, kde máme i příručku, jak pro laiky, tak pro profesionály, jak realizovat protiradonová opatření. Radon jako skrytá vada ve stavbách, to je dnešní téma, takže pokud jste tak ještě neučinili a zajímá vás něco, ptejte se, a to v našem online chatu. Své otázky nám pište, za okamžik se vrátíme a budeme na všechny vaše dotazy odpovídat. Pečujete o své zdraví i zdraví vaší rodiny? Snažíte se zdravě stravovat a mít dostatek pohybu? Nekouříte? Nepijete? Pak byste neměli opominout ani další rizikové faktory. Jedním z nich může být nezdravé ovzduší v domě, přítomnost plísní nebo radonu. Právě nadměrné vdechování radonu může být totiž velký problém. Nevěříte? Světová zdravotnická organizace označila radon za druhou nejdůležitější příčinu rakoviny plic hned po kouření. Z epidemiologických výpočtů vyplývá, že na rakovinu plic způsobenou radonem zemře v České republice přibližně tolik lidí, jako zahyne na silnicích při dopravních nehodách. Myslete na to, myslete na zdraví vašich dětí. Co to vlastně radon je a proč je tak nebezpečný? Radon je přírodní radioaktivní plyn přítomný v horninách zemské kůry. Z nich se uvolňuje a proniká do budov různými prasklinami nebo netěsnostmi.
Do domu se může dostat také s vodou nebo ze stavebního materiálu. Radon se dále přeměňuje na pevné radioaktivní látky. Ty se zachycují i na těch nejjemnějších částečkách prachu, které vdechujeme. Radioaktivní látky se usazují v našich dýchacích cestách a ozařují nás zevnitř. A jak je to s radonem u nás? Radonu se vyplatí věnovat pozornost na celém území České republiky. Ale pozor, jsou známy oblasti, kde je riziko pronikání radonu z podloží vyšší než jinde. Tam je třeba dát si na radon obzvlášť velký pozor. Na radon se vyplatí myslet ve čtyřech situacích. Vždy, když si pořizujete nebo pronajímáte starší či nový dům nebo přízemní byt. Stejně berte prosím radon v úvahu, pokud se rozhodnete pro rekonstrukci nebo zateplení. Velmi riziková jsou nová těsná okna bez zajištění dostatečné ventilace. Podle výzkumu vzroste po výměně oken množství radonu v průměru o polovinu. Jak žít bez obav z radonu? Vedou k tomu tři jednoduché kroky. Prvním z nich je vždy zjištění skutečného stavu. To je možné pouze měřením. Koncentrace radonu v domě se v průběhu roku často mění. V topné sezóně jsou hodnoty koncentrace radonu zpravidla vyšší než v létě, třeba proto, že méně větráme. Proto je pro odhad úrovně koncentrace radonu nejvhodnější dlouhodobé měření, které trvá alespoň 2 měsíce, ideálně 1 rok. Speciální detektory si můžete zdarma objednat díky radonovému programu ve Státním ústavu radiační ochrany. Pro ty, kdo nemohou čekat, provádějí kratší měření komerční firmy s povolením Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Pokud přístroje zjistí vyšší hodnoty, není třeba se obávat. Zabránit pronikání radonu do domu je možné pomocí účinných a nepříliš finančně náročných opatření. Všechny detailně popisuje technická norma ČSN 730601. Velmi účinný je například systém, který po sepnutí aktivně odsává vzduch z podloží, vytváří tak podtlak pod objektem a zabraňuje vstupování radonu do domu. Posledním krokem, ať už po převzetí novostavby nebo po dokončení rekonstrukce, by mělo být kontrolní měření. Jedině to ověří úspěšnost provedeného technického zásahu. Pokud se rozhodnete, že se chcete s radonem vypořádat, udělejte první krok. Objednejte si bezplatné měření poskytované v rámci radonového programu na adrese radon@suro.cz. Další informace o radonu najdete třeba na adrese www.radonovýprogram.cz. Je to sice trochu námaha, ale vyplatí se to. Zdraví máme všichni jen jedno. Je čas, abychom odpověděli na vaše dotazy. V následujících minutách i nadále můžete své otázky psát do našeho online chatu, který najdete v pravém horním rohu vaší obrazovky. Otázky se nám tu začínají pomalu, ale jistě hromadit, takže se pojďme do nich pustit. Píše pan Filip Dobeš, mám tomu rozumět tak, že pokud prodávám dům a nechci mít v budoucnu problémy, tak je dobré si nechat změřit radon a hodnoty uvést do smlouvy. Ano, pochopil jste správně to, co bylo uvedeno v dnešním webináři. Ano, když uvedete hodnoty do smlouvy, předejdete problému. Píše také pan Ondřej Pávek. Dobrý den. Je potřeba protokol změření i při prodeji novostavby? To bych asi odpověděl. Já bych ho doporučoval v každém případě, protože i u té novostavby potřebujete zjistit, pakliže tam byla nějaká protiradonová opatření, jestli fungují. Mm-hmm. A takže nechte si to změřit. A budete mít jistotu, že teda buď to opatření fungují nebo nefungují a také prodávající bude vědět, do čeho jde. Ptá se pan Radek Soukup, kolik stojí provedení protiradonových opatření a jak jsou náročné? No, tak provedení protiradonových opatření může stát rozdílně, prostě záleží na tom, jaký typ opatření budeme dělat. Jak už jsem tady zmínil, ty nejjednodušší opatření, když třeba podvrtávám a dělám podtlak pod domem, tak tam, když nebudu vyměňovat podlahu, se můžu začínat, mohu bavit o částkách začínajících někde na 100 tisících korunách. Kdybych šel třeba do výměny podlah, tak tam už to bude několik set tisíc. Kdybychom instalovali třeba nucenou ventilaci vnitřního vzduchu, tak zase se pohybujeme zpravidla někde od částky kolem 150 tisíc a výše.
Takže závisí na rozsahu toho opatření, jak je ten dům velký, co všechno se musí udělat, jestli tam nebylo ještě nějaká další vyvolaná technická řešení a tak dále. Jak je to složité, zase ty nejjednodušší opatření, třeba to odvětrání podloží lze instalovat třeba během 2-3 dnů. V těch nejjednodušších případech, když budu muset dělat výměnu podlah, tak tam samozřejmě se dostáváme do řádu týdnů, 14 dnů nebo prostě jednoho měsíce podle toho, jaká technologie se zvolí, jestli tam budou mokré procesy a tak dále. No, tak asi... Asi takto. Píše slečna či paní Monika, dobrý den, jak často při prodeji nemovitostí řeší tuto skrytou vadu radonu soudy? Státní úřad pro bezpečnost nemá informace o všech soudních sporech, ale o těch, o kterých víme, tak víme, že jich je několik, ale ve většině případů se vlastně prodávající a kupující dohodnou. Takže jsou to výjimečné případy, ale existují a pro vlastně zatěžují potom toho prodávajícího i kupujícího. Máme tu hned dva dotazy od pana Miroslava Tomana. Kde si mohu objednat dlouhodobé měření radonu? A kde najdu seznam firem s povolením k měření? Obě tyto informace najdete na webových stránkách. Ideální je, všechno je pohromadě na webových stránkách radonového programu www.radonovýprogram.cz. Informace jsou i na webu Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. A tam jsou webové stránky www.sujb.cz. Píše Petr Bureš, dobrý den, uváděli jste úrovně pro budovy. Kde tuto hodnotu naleznu? Tuto hodnotu naleznete přímo ve vyhlášce číslo 422 z roku 2016, paragrafu 97. Vy jste jak mluvící kniha. Děkuju. Píše pan Michal Chlebík, dobrý den. Aké jsou efektivné a zároveň ekonomické opatrenia proti radonu při řešení novostavby a těž při řešení rekonstrukce rodinného domu, který má původné neizolované podlahy? A tak u novostavby asi to tím nejzákladnějším, takovým tím základním opatřením je celistvá protiradonová izolace. Když byste tam měl podlahové topení, nebo jste podsypával ten dům nějakým vysokopropustným podsypem, tak vždycky se to musí udělat v kombinaci s odvětráním podloží. Tak to je ta novostavba. A teď jste tam měl ještě druhou otázku, ta se týkala stávajících staveb. A tam to záleží zase, jak je ta stavba složitá, kde jsou nosné stěny, v jaké kvalitě nebo v jakém technickém stavu jsou ty stávající podlahové konstrukce. Takže máte-li tam aspoň prostě betonové podlahy, tak bych doporučoval podvrtat bez výměny těch podlah. Pakliže ale jsou ve špatném technickém stavu ty podlahy, tak asi vyměnit asi s odvětráním podloží, jak už jsem říkal před chvílí. A pak ještě závisí, jak je na tom, jakou máte intenzitu větrání v tom domě. Jo? Když by byla velmi nízká, tak by bylo dobré upravit i tu intenzitu větrání nějakým systémem nucený ventilace. On se to takhle jako od stolu těžko dá říct. Vždycky je potřeba ten dům vidět a navrhnout to opatření, jakoby ušít ho na míru tomu konkrétnímu domu. Ptá se pan Petr F., je dobrou prevencí výskytu radonu v obytné místnosti větrání podzemního podlaží, případně život jako kdysi tedy větrané přízemí a panstvo žijící ve druhém nadzemním podlaží? Tak určitě, když budete větrat prostě sklepní prostory anebo nějaké technické místnosti, které jsou v tom kontaktním podlaží, tak je to jedna z cest, jak snížit tu koncentraci v těch vyšších obytných podlažích. Píše Midlander.cz, má tři dotazy, takže půjdeme postupně. Stačí do kupní smlouvy uvést pouze to, že hodnoty koncentrace radonu nebyly zjištěny, tedy že kupující bere na vědomí možný výskyt takové vady? Tato otázka není přímo na nás, to je opravdu na vašeho právníka, který s váma tuto situaci bude řešit. Další otázka. Hodnoty jsou ovlivněny intenzitou větrání. Každý je zvyklý větrat jinak. Jak průkazné je tedy měření? Je pravda, že měření, které se dělá za nějakých konkrétních uživatelských podmínek, je velmi ovlivněno těmito podmínkami. A ten, kdo si bude ten byt kupovat, může používat jiné. Vy ale můžete prostě použít ty hodnoty, které máte udělány tak, jak jste té nemovitosti žil vy. Je samozřejmě další možnost, a to udělat měření za konzervativních podmínek, kdy vlastně ten odhad je nějaký horní odhad té situace ve stavbě.
Můžu ještě, pardon, můžu ještě k tomu doplnit. Dneska už máme ty možnosti i větší. Umíme měřit intenzitu větrání. A když budete měřit současně intenzitu větrání spolu s tou koncentrací radonu, tak vlastně získáte komplexní informaci. To znamená, chcete-li mít jistotu, že poskytujete věrohodné informace, pak si nechte současně s tou koncentrací radonu změřit intenzitu větrání a obě dvě ty údaje, nebo obě ty hodnoty předejte tomu prodávajícímu. A třetí dotaz od Midlandera.cz. V dnešní době roste tlak na recyklaci materiálů. Existují ještě dnes nějaké rizikové materiály? Oficiálně ne, samozřejmě, když byste začal používat nějaké odvaly z těžby uranových rud, nebo kdybyste používal třeba nějaký haldy, kde se ještě je stále uskladněná ta rynholecká škvára, o které jsem se bavil, tak samozřejmě tam by pak mohlo dojít k tomu, že ten výsledný materiál, který si z toho uděláte, bude obsahovat vyšší množství rádia. Nicméně to je jako vaše riziko a nedoporučuje se něco takového používat. Oficiálně, co dneska je na trhu, tak je to samozřejmě pod kontrolou a tam nic takového nehrozí. Takhle přesně, já bych chtěla doplnit, že veškerý stavební materiál, který je uváděný v současné době na trh, je pod kontrolou, pod regulací Státního úřadu pro jadernou bezpečnost a vlastně takovýhle výrobce stavebního materiálu je povinen měřit před uvedením na trh přírodní radionuklidy ve stavebním materiálu. Píše nám pan Luděk Matyáš, u novostavby je protokol změření radonu součástí projektové dokumentace. Kdo může navrhovat protiradonová opatření u budov? Musí to být autorizovaná osoba? Tak každá autorizovaná osoba to dělat může. Jako teoreticky navrhnou opatření může kdokoliv. Otázka je, aby pak bylo účinné, aby fungovalo. Jo? Takže kdokoliv, kdo to umí. Neexistuje žádná specializace na navrhování protiradonových opatření. Prostě každý, kdo je autorizován v oblasti pozemních staveb, tak by to měl umět. A se Státní úřad pro bezpečnost se snaží školit projektanty, má různý semináře a i ve spolupráci s ČKAJ provádí školení projektantů. Pojďme dál k další otázce, píše nám Ivana Minářová. Dá se měřením zjistit, odkud se radon ve stavbě bere, jestli jde o materiály nebo půdní radon? Samozřejmě, to je potom, k tomu se používají postupy radonové diagnostiky, které jsou již složitější a zahrnují použití kontinuálních monitorů. Mm-hmm. Píše pan Tomáš Formánek. Dají se pořídit přenosné měřiče výskytu a intenzity radonu, jako například měřiče CO, CO2? A co stojí? Dají se zakoupit na trhu přístroje, které stanovují hodnoty radonu v té nemovitosti. Není jich mnoho a obecně lidem moc nedoporučujeme, aby se spoléhali na tyto přístroje, protože jejich obvykle mají poměrně vysokou nejistotu toho stanovení. Lepší je si objednat měření u firmy, která ví, co měří a jak má nastavit podmínky. Luděk Matyáš, je problémem v objektu studna ve sklepě? Nezvyšuje to pronikání radonu do objektu? Tak studna ve sklepě samozřejmě problém je, zvlášť teda, když ta hladina podzemní vody je trochu níž a je tam ještě ta suchá část té studny, tak pak samozřejmě ta studna sbírá vlastně ten radon z toho půdního vzduchu a ten podtlak, který je v domu, tak vlastně nasává radon ze studny dovnitř. Takže řešením je utěsnit poklop, všechny instalace, které vedou do té studny a popřípadě odvětrat, odsávat vzduch mezi tou vodní hladinou a víkem. Tam, když uděláte podtlak, tak vlastně to funguje jako taková, jako by ten princip toho odvětrání podloží. Napsala nám svůj dotaz také Martina Hepnerová. Jak se vypořádat s protichůdnými požadavky? Odvětrání podloží, protože novostavba bude na pozemku s vysokým indexem a zároveň dostatečné zhutnění podloží pod podkladním betonem. Nemůže se stát, že perforované trubky se při hutnění poškodí a systém bude nefunkční? Tak většinou se to dělá tak, že ten štěrk se samozřejmě nejprve zhutní.
A potom se v tom zhutněném štěrku vytvoří drážky, do kterých se z vrchu drážky, do kterých se pak vkládá to perforované potrubí. To znamená, celková ta vrstva štěrku je zhutněná a to perforované potrubí se dává ve vzdálenosti zhruba 4 metrů. To znamená, máte-li tam drážku na trubku, která má v průměru 6 nebo 8 cm, tak se nic neděje. Sirvan Argus píše, co si myslíte o souvislosti expozice člověka radonem a dobou pobytu člověka v budovách? Tam je jasná korelace. Vlastně ta míra toho poškození je přímo úměrná době celkové dávce, kterou člověk dostane. To znamená, jak dlouho a v jaké koncentraci se nachází oběma těmto hodnotám. Poslední otázku tu máme od pana Jiřího Nováka. Z jakého důvodu je nutno při použití podlahového vytápění odvětrat podloží? Ten důvod je poměrně jednoduchý. Když máte podlahové topení, tak vlastně máte zhruba dvojnásobný teplotní rozdíl mezi povrchem podlahy a podložím. Normálně by tam bylo 20 stupňů, v případě toho podlahového topení, tak teplotní diference je poblíž 40 stupňů. No a dvojnásobný teplotní rozdíl znamená dvojnásobný tlakový rozdíl a dvojnásobný tlakový rozdíl znamená, že tam jakoukoliv netěsností, která se tam vždycky bude vyskytovat, půjde dvakrát větší množství toho půdního vzduchu do toho interiéru. To znamená, to podlahové topení je rizikový faktor a proto je dobré jakoby udělat takovou prevenci a to je to odvětrání podloží. Radon jako skrytá vada ve stavbách, tak to je dnešní téma. Na vaše otázky jsme odpověděli, takže doufám, že jste si odnesli užitečné informace. Já bych tímto poděkovala dnešním třem hostům, paní Marcele Berčíkové, vedoucí oddělení radonového programu. Děkuji za návštěvu. Ráda jsem Stejně tak paní Ivaně Fojtíkové ze Státního ústavu radiační ochrany. Děkujeme. A stejně tak děkuji za návštěvu i panu Martinu Jiránkovi ze stavební fakulty ČVUT. No a na samotný závěr bych vás ráda pozvala na další webinář, který se bude konat 15. listopadu, takže určitě buďte v pozoru. No a stejně tak, pokud budete mít zájem, a já věřím, že ano, tak si rozhodně nenechte ujít seminář, který proběhne 27. listopadu v Českých Budějovicích. Ochrana proti radonu v kontextu moderních požadavků na vytápění a větrání budov. Tímto se budeme zabývat, takže určitě si to zapište do svých kalendářů a snad se tam uvidíme. Děkujeme za pozornost, přejeme hezký zbytek na také pohodový víkend. Naschledanou. Naschledanou.